Dámy a pánové, vítám vás tady po dlouhé době. Já si zavřu ještě okno. Tak, hello všichni, jak se máte? Dneska budeme hrát Clash of Czechoslovakia, nejlepší turnaj. Jak se vede, borci? Jak to jde? Čus, čus, čus. Doufám, že jste ready. Protože já jsem ready. Poslední týden jsem grindil Minecraft aspoň 5 hodin denně. Parkour, PvPčko. Všechno jsme potrénovali, úplně všechno. A dneska jdeme vyhrát tady tento turnaj. Tak, já si zapnu ještě streamer na Discordu, ať mi nedělá zvuky. Trošku se nám změnil tým. Protože náš tým byl původně já, Chipsík, Cuky, Papy. Cuky, Papy nedošli, nemohli dojít, takže máme nový tým. Mám místo Cukyho a Papyho v týmu Ebana a Morka, což jsou dva speedrunneři, takže se mě ten tým celkem zlepšil. Eban sice půl roku nehrál Minecraft, ale poslední dva dny jsme trénovali a šlo mu to velmi dobře. Bude to video? Yes! Pravděpodobně z toho bude video. Během turnaje teda nebudu číst chat, protože to nebudu stíhat. To se omlouvám, ale doufám, že to chápete, prostě tryhardíme turnaj. Každopádně ostatní týmy jsou taky hodně silné, budeme tam mít spoustu protivníků. Papoušci budou silní, kraby budou silní, žaby budou silné. Pandy taky nevypadají vůbec špatně. Takže bude tam spousta silných týmů, každopádně připravili jsme si strategie, potrénovali jsme všechno, takže doufám, že nám to půjde. Po nádherném půl roce je konečně turnaj. Takže já se jdu undefnout. První budeme chtít vyvoutit Party Games. Nazdar. Si hole in the wall bude náš win. Yes. Hole in the wall je prostě naše eso v rukávu. Zandáš to dneska, Chipsíku? Jo, docela. To je dobře. Tak jo, kdo nám ještě chybí, nebo kdo nedošel? Já neříkal, že je docházka 100%, tak... No, já tady nevidím pana Marvexe, ale... Třeba. Nic nového. Tak si ty kuliště zahraje. No nic. Přijde, to dorazí. Já mu věřím. Začít to má v 7, mělo to začít teda jako se streamem, ale ono zase klasicky někdo dojde pozdě, s tím jsem počítal, jinak bych ten stream zapl třeba dřív. Ale já si myslím, že tady ještě tak jako půl hodinky si v lobby počkáme. Podle mě nejsilnější tým proti nám budou asi Žabky, bych typoval. Žabka je kdo? Tomio, Flays, Tomio. Jo, Trolex nevím, kdo je. No, Paste, no. Ale jak se jmenuji? Paste, ne. Jo, a tam je jo. Paste taky budou dobrý tým. A. Oni tam vlastně teďka mají toho Aidama, no. Mhm. Prej, na rozdíl od tebe zkusy odpovídám. Jo. Píše Dejv. Jo, já nestíhám všechno číst, sorry. A tak já mám v chatu Dejva a no, Dejva. Dále Marek svůj čas 19.05. Marvex je gay. Ne, Marvex já gay. Ne, Dejve, ty to nebudeš, prej. A ty Kerate taky ne. To je přímé info od Paulího. Ne. Bude to kvůli šáku. Zapnu ten stream aspoň. Kucio. Mhm. Stlumíš prosím ostatní. Jakože mám úplně vypnout? Je. A tak mě nech. Já nebudu mluvit, to je v pohodě. Kdo to napsal? To tak to lepší? Já jsem našel ten easter, který Fauli tady dával. Yes, viděl jsem. Viděl jsem GG. GG a to tady chystá i další hrob. A na kuš. Ten už je rozkopaný. Ten už někdo vykradl. Jaký rok vlastně hraje ty jatky? To jsou vtipný, protože většinou se jí to vykrádá, ne? Není vykradeno. Tady se začínám balkon. Oh no. Já si možná zapnu a vypnu Discord, ať se mi zapne ten stream režim, nebo dá se zapnout nějak specificky? Ne, ty si ho zapneš na Discordu normálně. Já jsem zapomněl, že mám followy, tak to si vypnu, Počkej, já mám... Ne, no, tuto chci. Jo, dobrá. A jako, děkuji za follow, ale musím si to vypnout na turnaj. Ještě jednu věc jsem chtěl, jo, by the way, máte všichni v accessibility settings distortion effects vypnuté? Jo, ne, jo, tak si to, vypněte si to, protože na Holindovol budete dostávat nožu a místo toho, aby se vám kroutila celá obrazovka, tak vám jenom ze zelená, což mě přijde přijatelnější, když se snažíte vyhýbat zdem. A nebylo by lepší 1%, na tom to třeba vůbec neuvidíš, podle mě. Ale ne, ani ti to ne, to bude, že, že se ti to bude točit málo a zbytek se vynahrazuje tou zelenou. Jo, jo tak si dal 50%, tak se ti to bude točit trochu a trošku to zelenou. Jo, jasně, ok. Tak já si jdu vypnout a zapnout Discord, ať se mi dá ten stream režim. To jsou ty nový verze tohle, to já nehraju. Tak. Zipliny, to neumím. OK, Eban prostě odešel. Asi mu to spadlo. Tak. A na serveru já? Jo, on se vlastně chtěl vypnout ten. Jo, tak už jsem streamer mode. Jo. Dá zapnout. Jo, už funguje, nice. Dal ten pitomý Mára finální odpověď, jestli jde nebo ne? No, jako on je takový nerozhodný. Jestli mám dávat náhradníka nebo ne? Počkej. Mám jednoho nachystaného v DMkách, takže... Když tak, Chipsíku, zkoušel jsi tady ty zipliny? Já to zkouším furt. Jo. Že to bude hodně dobré, když tam budou třeba dvě u sebe, abys rychle jenom se od nich odpálkoval a utekl. Mára má strach ze zkusy, ho je to tak, on prostě jak slyšel, že se připravuju strašně, tak... A nechtěl dojít, že bych ho strapnil. Peterko se joinul. Je. Jak to vypadá? Píšeš mu o zkusy, ne? Jo. To je zajímavé, když se to pokusíš udělat moc nahoru, tak se nic nestane, jenom spadneš dolů. Co říkáte na zipliny? Za mě to je mega banger. Jo, je to hodně zajímavé. Ještě záleží, jak budou použité na mapě, ale minimálně ty mechaniky jsou hodně unik, yes. A no hlavně na tom, na Rocket Jump tagu, to se nezdá, ale to můžeš tam tak klačovat na tom. Jo. Aha, já čekám a musím alerty. Jo, počkej, abych mohl zapnout tohle. Jinak, borci, kdo jste na streamu, je už ten zvuk v pohodě? Už jsou všichni jako... Stejně slyšet já oni. By the way, Mára mě napsal, že... Já jsem psal jako, že si tady ty, jestli má dojít nebo ne, a říkal, že jo. Ty vole, Chipsíku! Turnaj začíná za brzy. Počkej, takže jde nebo ne? No já... To je taková jakože ambiguous zpráva, nevím jestli jako jde nebo nejde. Borci, já potřebuji pomoc. Zkus se když tak zeptat Fatlaxe, já si myslím, že on bude mít asi možná trochu víc info, ale... Co se děje? Nevím. Holka, jdu za ním zpátky. Jo. O, Marvex už je ve voisu, Nice, dobré. Tak jo, tak zatím borci. Teda zatím foulí. Jo. Vyhazuju tě z naší růmky, jenom tak jako, jestli jsi to nepochopil. By the way, Chipsíku, děkuju za 100 korun. A dělejte to, co vám napsal Chipsík. Všichni odebírejte mě, Chipsíka, máte a Ebana v popisu Morka, tam nemáte, toho jsem nenašel. Souhlasím. Hazíte odběr, ať překonáme toho Moriho, přesně tak. Tady je Rizrik. O můj bože. Ten Rizrik. To je on. Kuci, já potřebuji pomoct, jak se vypnu follower alerts. Jak se to jmenuje ta stránka? Co máš, Stream Elements nebo Streamlabs? Jo, Streamlabs, jo. Tam je pokec? Jo, je tady pokec. Jak to vypnu, ono mě to furt hraje. Pomoc. Já nevím, jak fungujou Streamlaby. Tam můžeš, jak máš to okno, kde máš ty eventy vypsané, donaty, follow a tak tam můžeš zastavit ty alerty, myslím, tam by mělo být pause button. Kde? Já tě neslyším ani přesto, to je tak nahlas. Kámo, tak si stlum OBS-ko ve směšovači. Pane bože. Za 4 minuty začíná turnaj. To nemá ani s kama hrát? Z OBS-ka. No ale v OBS-ku nic nehraje. No ale ono to vytváří OBS-ko ten zvuk, že jo, protože ty to máš jako browser source, tak si vypni ten, odstraň si ten browser source z OBS-ka. Kde máš ty alerty? Já nevím, kde to vypnout. Prostě máš zdroj v OBS-ku. No. Tak ho dej pryč. Už nemám, máš... já jsem ho strýap smazal. A nemáš otevřenou tu stránku? Já jsem přepnul prostě na jinou scénu. Jo. Děkuji za 20 korun, děkuji moc. My jsme v týmu plameňáci. Já jsem si nevzal ty ponožky s plameňákama, hned jsou tu borci. Ok. No už jsem to vyřešil, ale asi mě upadly uši. Tak, každopádně back to business. Je už tam mají odpočet, krása. No odpočet, ale papouši jsou jenom 3. Marvex, což je... se připojil, hnedka zmizel. Teď, co jsem podíval. Řekl si, kok. A odpojil to. Jsi crossover event. Marvex dokojil. Ok, mám ponožky s plameňákama. Jo! Vyhrajeme. To je jasný. Přesně tak. Že já jsem tak ready vyhrát, zničit, roztrhat. Jdem na to. Já tady máte když tak ty týmy v tabu, je to tam krom teda těch tmavě žlutých, to je admin tým s těma korunkama. Ale jinak co mají zvířátka před jménem, tak jsou prostě týmy. Takže máte včelky, tam budou silní hráči, tam je Rizrik hodně silný, v žabkách máte Tomia, Flejze, to budou silní hráči. V pejscích máte Chiriho a Aidama, v kočkách je Lidl, Xeron, Lakr, tam jsou skoro všichni dobří. V pandách máte taky dobré hráče, tam je Jakary, Galactus, Inferno, jsou všichni 3 dobří hráči. V krabech máte Trospy, Horiliho. Co to je za tým? Žraloci? To vypadá kosatky. To je žralot, ne? Ne, to jsou delfíny, ne? Delfín? Ale to by mohlo být. Nevím. No prostě v černém týmu jsou 3 hráči. No je tam Play, ten je dobrý. A Beckett. Jsou 4. Jo. U nás jsou všichni dobří. V motýlech je dobrý Daryl a papoušci jsou, že jo, má, to je známá garda, Zity bude u mě ve videu, co vyjde v pondělí. Luclap je taky dobrý v motýlcích. Jo, to je true. A je tam, že Mára s Fatlaxem. Fatlax taky grindil s náma Minecraft, takže Fatlax bude dobrý, borci, na to buďte připravení. Jo, to je actually true. Já jsem našel Among Us. Dobrý. Gratuluji. No. Takže doufám, že se nám podaří všechny tady tyto porazit. Jako nebude to jednoduché, ale vyhrajeme určitě, takže není čeho se bát. Yes. Když mě pozdravíš, dám odběr. Hele, já ty odběry nechci asi úplně za tady tyto věci, když se někomu líbí ta tvorba, dáš odběr, protože víš co? Když se ti nelíbí a dáš odběr, tak se stejně nepodíváš na další video, takže co mám z toho odběru potom? OK, jdeme na to, pojďme! To je nějaká animace tady. Kámo! To je dramatické. Jo, nesmím otáčet kamerou, dobře, pardon. Jo. Tam mám F1 a to se kouká na film prostě. Tam někdo jde? Je on? Jo! On vsáknul svým zadkem to tlačítko. Ach jo. Okay, tak to je husté. Jo, my už nehráme ani Minecraft, tohle je prostě triple A hra. Že jo? Chceme příjemnou zábavu. Tak dobrý. Kamo, jak může být zábava nepříjemná, by the way? No tak jsou takové jako... Tak počkej, co dáme? Ty Party Games. Party Games, yes. Jo, okay. Vždycky. Jo. Oni chcou hodně začít USGček. Tak. Faťo, pojď s náma do Party Games. Jo, Fatlax. On Fatlax je tady prostě. Rocket Jump, tak první, počkej, okay. Zkud si proč nemáš barvu třeba. Co? Mám? Pro mě jsi bílý. A jo, nemáš, jo, jsi bílý, no. Ty nejsi růžový, ty jsi nic. Ok, jo, no. Ok, nic. Už to máš, už to máš. Nové lobby. Babáčko. Luti. Co to? OK. Mám zase kampanová. Jo, pojď. Čipsíku, je to tvoje. Rocket Jump tagu dostane každý hráč raketomet, který však neubírá životy. Namísto toho se používá na skákání a ničení rozbitelných plošin. Tyto plošiny rozběž, když střelíš raketometem do nich. Názorná ukázka. Můžeš taky využít lanovek. Pravým tlačítkem na rail naskočíš, levým tlačítkem pak vyskočíš. Hej. To vždycky byla ukázka, najednou nic. Tam byla? Pod raketometem můžeš blokovat i hráče. Pokud ti raketomet nejde, tak ho vyhoď z inventáře. Tam chybí zase tečka. Dobré. Let's go, borci, jdeme na to, ok? Takže nezapomeňte, držíme se od sebe a rotujte s bombou. Yes, fajn. Jauka. Zkuste lanovky. Já jsem šel nad mid a nevím, se to je úplně. O, mám bombu. Taky někomu dej! O ne. Bude to mi nehru vůbec nám třeba rád. Já ji miluju. Ne. Pozor, Fatlax tě nahání. Ostřelím ho. No, mám bombu. Máš bombu. Střílím do tebe a tě boostnu. Do prčic. Mám bombu. Bombu. Ne, jsem umřel. To není dobré pro nás. A je, nevadí, hrajem dál. Kde se tebe s bombou? Ach jo. Já jdu spekty. V Tomorkovi nejde nikdo, tam je dobrá, tam se dá. Jsou jako blízko teda. Dobrý. Dobrá. Zase 3 bomby. Žádná mám. A typek tě ignoruje, neví. Neví nic. Ještě za tebou jsou mrtví, dvě bomby. OK, nice. Dobrá, dobrá. Hlavně přiš. Já nevím, kde jsem stál před tím. Oh. Bacha, bacha, za tebou. Dobré. To je za tebou Chiri. Ne. Dobrý. Tam nic se neděje. Jak ty exploze udělám těžší? Jo, bloky si sníží, OK. A se bloky, no. To strašně nahlas. OK, kdo, žije ještě někdo od nás? Já. OK, já ti zkusím radit nějak. Teď před půl obrazovky tu mám obří text. Je, za tebou, za tebou! Dá ti bombu, dal ti bombu? A já pořád mám. Za tebou, za tebou! To bylo nebylo dobrý. Za tebou? Unlucky. Ale nevadí, je to první minihra, už je v pohodě, až bude jedno kolo. Přesně. Kámo, oni žijou 3 modří, to není dobré. Lidl, Xeron. Jo, ale modří... Modří dávají docela. To jsou ty kočky, no. Ano. Tam ten spot, který jsem... Jo, počkej, sorry, ne, sorry. Já jsem teďka úplně mimo. Já jsem viděl prostě červenou barvu a to je vždycky z Cuky. Já jsem říkal, z Cuky, prostě nic neděláš. A my vlastně jsme úplně jiná barva. A ne, si tady tento dobrý spot, kinda. Takže v první stage chci být vždycky tady, ve druhé tady a ve třetí tady. Okay. Xeron vypadl. Jako není to moc dobré, protože ty dva dobré týmy jsou jako byly poslední dva naživu. A Tomio teď asi OK. Tomio nemá moc šanci. Chudák. Konec kola. GG. To bude šardy 50, oh no. Já mám 190 jenom. Je dobrý. Doufám, že to spadlo venku. Jež, co jsem to stalo? Oh no. Dobré, jsem asi v pohodě. Jo. Jo. Počkej, udělám... Dobré. Boom. Barbex. Já jsem způsob. Nemám bombu. Já dám takhle jakarima a odejdu. Správně. Mě nejde. To je strašné. Ne, já mám bombu. Ne! Já jsem vypadl zase s Chipsíkem do háje. Zase úplně stejný. Ne. Není dobré. Není vůbec. OK, tam je Morek, ten vypadá, že je safe. Au, kámo. Jo, tady nikdo není třeba. Všichni jsou tam na té půlce. Jdu za tebou asi. My jsme dva. Akorát bych možná Za nama, tady, jeden má, pokec. Oh. Pozor, ať tě... A nejde za váma, dobrá. Co dobrý? Kámo. Víte, jsou ty zepliny. Počkej, a já bych chtěl být u těch zeplinů. Jo, dobré. A my máme s Rizrikem ten stejný spot. Já jsem po těch ziplinech. Jo, vidím. Já jsem tady úplně v rohu, tady nikdo nepůjde třeba. Kámo, já jsem psal a oni mě zhodili, to není moc od nich pěkné. Není. Krázlové. Když pozor, budu střílet raketu, jo, ať tě nezhodí. Já to jsem přesně chtěl udělat. Přesně. A tam je ta stěna, tak to je v pohodě. Tady jste úplně safe. Tamhle je jeden s bombou uprostřed, dva jsou s bombou. Já nám to možná dá bombu, já půjdu blíž asi, kdyby náhodou. Jo. Že tady nejsme dobře, tady už by nás nikdo toto kolo tak neměl. Když to dostane Rizrik. Nebude to warpovat ještě něco. Už to další. Jo, máš, pod náma jsou dva. Já zdrám. Jdi dole. To dáš. Fatlaxe. To jste tři. Jo, zdrhej, pojď. Nice, pěkně. Pěkné, let's go! To bylo dobrý. Mám bombu. No. Jo, nejdou po tobě, nice. Kámo. Zkusím tě ostřelit? Jde za tebou, ne? Nadbíhá ti, a už se mi to vykašlo, nice. Máš? Nemáš. Tak na Playze? Jo, už ho vidím. Play se snažit zaskucím. Oh no. Jsem safe? Nejsem safe. Na tebou Inferno sám. Já se nejsem safe. Škoda. Nevadí. Nice. Ale zkus se v tom, to je dobrý. Máš bombu. Jsou tam hodně nahoře. Jo. Je jsi na dobré pozici. Jo, já tady je to dobrá. Nice. Nice. A ten nepůjde po tobě, nádhera. Pěkně. Můj bože. Šest, 5, 4, 3, 2. Víš? 1. Jo? Yes. Let's go! Pojďme! Ty seš bůh totální. Let's go! Bože. Ty vole, to bylo kolo. Ty krásno. Jsme pátí, to je dobré. Na to, že jsme s Chipsíkem neudělali vůbec nic, tak jsme pořád pátí, takže dobrá práce, pánové. Nice! Kámo, tak to vyhráváme, borci. Další minihra je naše. Jak jako kde je energie? Tady je energie. Jdem vyhrát. Tak to bylo hustý. God damn. Jdeme na to. Pěkně. Fuu, kámo, já mám tak třeba tep 140 teď, ty vole. Mě se opět třepou ruky. Ok, co další? Já jsem ten energiťák vypil moc pozdě. Hodně lidí teďka chce SGčka, takže bych se podíval, co bude ta druhá nejvoutovanější možnost, než tak podle toho bych vybral. To už je třeba tak čtvrtý turnaj v řadě, co jsem byl top 5 na této minihře, borci. Tuto minihru nechci nikdy pryč z tohoto turnaje. Lepší to už nebude. Mě třeba vůbec ještě ty rakety, já jsem tam musel normálně skákat parkour. Já taky. Jdeme dál hlasovat ty Party Games. Nebo já bych ještě první se podíval, kde jich bude hodně, no. Pojďme k těm Party Games, jakoby, tak jako naznačit. Jo, oni chcou taky tady tito. Tak jako, jen tak jako. Jo, tak dáme Party Games. Takhle na to trošičku a... Ještě SGčka, parkour chcou. Proč oni můžou psat a já ne? Proč nemám capku? Já jsem tady skoro nahý. Nemůžu psát. To je hrozný. Tak já doskočit do Bomb Duelu. Já si sradu. Ha? Kidding. Survival Games. OK. Tak jo, borci, máme systém dvou dvojic, OK? Držíme se furt všichni čtyři spolu, ale dvě dvojice, kteří jsou jakoby jedno tělo. Furt prostě stůjte u sebe. Já budu s Chipsíkem a Morku, ty budeš s Ebanem, jo? Yes. Dobře. Musíme se vždycky prostě držet u sebe. Jdeme nebo vůbec? Na mapě je několik beden, ve kterých je loot, který musíš zabít ostatní hráče. Jsou dva typy beden. Resource a weapon. Resource bedny mají jídlo, zlato a podobně. Ve weapon bednách najdeš klasické zbraně jako meče, armor, sekery a podobně. Poslední naživu vyhrává, hodně štěstí. OK, jdeme na to. Jdem si pro body za přežití. Jdeme mít nebo ne? Jo, pojďme zít mít. Jo, pojďme. Wow. To úplně nevím. Wow. Tady není zbraň. Tady taky není zbraň. Čekněte, kde jsou zbraně. Jsi třetí, Ebane! Pěkně, Eban! Když to přičítá za... Nejsou žádné zbraně na midu. Wow. To se nám povedlo. To teďka přičetlo všem třeba 3000 bodů. Kolikátí jsme? Jdu opravit. Musíme být. No podle mě to bude úplně stejný, že? Jo, na to zůstalo jako vyloženě stejné, OK. Reklamní pauzička. No. Já zase nemůžu psát do chatu? Já taky nemůžu psát. Já píšu do DMs. Jo, já taky, no, náš tým nemá práva. Přesně. Co to je? Se báli, že budeme nadávat. My? Já jdu na záchod hned, co to... Jo. No tady je sklon nade mnou. Dobrá. Kámo, Chipsíku, co to je? Co? OK. Ano, správně. Kámo, z Havířova je David Pastrňák, takže to nám prostě schvaluji. A já ještě. A Chipsík je kámo, takže prostě moji dva nejoblíbenější Češi jsou z Havířova. Děkuji moc. Kontext, nebo proč se bavíme o Havířově? No, jest tam a Chipsík a David Pastrňák. Jo, to samozřejmě. Jo, no, on totiž můj celý chat náhodou sám od sebe začal spamovat Havířov Power. Náhodou. Jen tak jako. Jen tak. Jo, a Chipsík se omylem odpojil. No. To je nový tag. Na ty zipline, když se boostnete na tu stranu, kam ten zipline jde, tak když se spamujete, tak jdete actually rychle na tom zipline. Yes. Jsem nevěděl. Moc se omlouváme. Nevíme, proč se to stalo. No, nemůže psát, ach jo. Já jsem si už říkal, že jde nějak bez problému zase. Je cenzurují skuce. Jsem chtěl napsat, že Fatlax snědl kód. Slovácko, správně, borci. Půlka našeho týmu je ze Slovácka. To je pravda. Trospy už se na to vykašlal. Kam on si vybrečí tým a potom si ještě vybrečí odchod. Tady je bazén. Máme v chatu nějaké hradišťáky, je tady někdo z Horského Hradiště, borci? Kde je Havířov? U Ostravy, myslím, ne? Nějak. To je škoda. Čau. Já? Kámo, já nejsou jediný Kristián z Horského Hradiště. What? To je úplně eye-opening. Karlovy Vary, tam je Fatlax, borci. Borci, to je Jakary. To je actual real Jakary. Moc mu to nejde. Tak. Kamu, vraťte mi coiny. Oni mi snědli coiny. Jo, já mám taky 0. Fatlax je snědl. Hráčské koně nejdou obnovit? Ne, no, to je skem, já jsem byl čtvrtý! Vraťte mi body! No, to je... A mě to nevadí asi, já jsem měl mě stovku. To vadí! Já jsem byl čtvrtý, oni je prostě poskemovali. A tak pojď se, předtím jsem byl nejspíš jeden z posledních a teď jsem druhý, takže jako... To je pravda. A není to abecedně, je to čistě o tom, že jsem prostě nejlepší. No není to abecedně, ne? Není. Jo. Je to prostě o tom, že jsem lepší. Akorát Fatlax je lepší než já, což jako... Fatlax, kámo, už prostě keríčko. Akorát teda se mě moc nelíbí, že tady je SK v tom top 10, ale není to to správné SK, není to to mega SKuci. Mega skauci. Máme screen po turnaji, to přepočítáme. OK, dobré, takže body budou, fajn. Nice. To je dobře. Něco. Protože já ty body z toho Rocket Jump tagu budu potřebovat, protože všechno ostatní už bude špatné. No, mě by zase nevadilo, kdyby to bylo přesně naopak, protože tam jsem to fakt pokazil, ten Rocket Jump tag, to bylo špatné. Mám hezké jméno. Děkuji, Kristiáne, ty taky. Olomouc, máme tady Olomoučáky. Tam studuju, tam jsou taky často. Rohlík nebo chleba? Dřív? Rohlík only, ale teď si actually někdy rád dám i chleba. Za mě pořád rohlík je lepší. Ale zase prostě chleba se sýrem je úplně fantastické. Jakože prostě jako takový ten sýr, co si dáš na pánvičku třeba nebo něco takového. Ale čerstvý rohlík. A uděláš z toho trochu prostě topinku, tak jako jak je to skvělé. Ale třeba marmeláda je lepší na chlebu jak na rohlíku. Jo, tak to jo. Neumím telebridge, umím speedbridge a tak jako nějak základně zvládnu trošičku Godbridge, ale jako není to žádná sláva. Jako Godbridge je nepraktický, to než setupneš, tak bys mohl speedbridgenout už polovinu cesty. Já to actually ten Godbridge, když strašně prohrávám na tom, když hraju na SGčkách The Bridge, tak actually mě ten Godbridge jednou zachránil hru. A ono, jako když to prostě, ani to nesetapuješ dlouho, když se to naučí setupovat, tak jedeš prostě. Jo, ale tam je zase problém toho, nebo jako ne problém, ale... O můj bože. Okej, jdeme hrát borci. Jo. Jdeme na to. Hlavu do hry. No, head in the game. Jsou česky randomized nebo budou stejné? Protože jestli jsou stejné, tak ten mid pro nás neměl smysl vůbec. Tam byly jenom boty a takové blbosti. Tak nepůjdem pro mid teda. No. Tak a tak půjdem pryč od midu. Já bych šel pryč, protože jestli ty česky budou stejné, tak tam to byl fakt trash. Tam, na druhé straně, naproti nám byly Stone Swordy a tak. A u nás nebyla ani jedna weapon. Okay. Tak jdeme vyhrát. Yes! Jdeme vyhrát. Jo, to zní jako plán. Jdeme rozdrtit. Vítkám oborci, vy jste můj tým. Tak jo, jdeme od midu. Fun. Jak daleko jdeme od midu? No a Chipsíku, ty se drž se mnou, Morku, ty se drž s Ebanem, ale jdeme jako víceméně spolu. Ale čistka. Jo. Jo. Vám dal přesnost asi. A tady tak někdo tam jako že? Hele, mám kalhoty z kucina. Je to tady do toto? Jo. Tady nic. Mám meč a luk, ale bez šípu. Jo, jo. Tady by mohla být crafting stav, neviděli se crafting? Tam je bedna. Tam je to je další bedna, já vezmu zbraň navíc pro někoho. Mám tady boty. Děkuji. Já mám bedna. Boty a irony. Já mám boty mám a dvakrát kalty navíc. Či Ebana. Takže co? Jo, dobře. Chcete meč někdo? Já mám. Okay. Co je lepší? Máte šípy někdo? Ne. Šípy mám, 5 mám. A styky? Helmu někdo? Jo, mám helmu navíc tady. Jo, ne, jakože mám navíc. Já mám všechny ty kraftící materiály, když najdeme styky, tak tady můžeme... Tady jsou krafťáky. Ne, když pak mám nějaký... Tady jsou zelení. To je Mára a Fatlax, chceme jít do nich? Mají šípy a luky a já mám jídlo. Já toho nezradím. Bylo to fair fight, to se nemyslím, že jsme měli. Tady vám ještě dropnu jedno. Jo, oni mají luky. Pojďme pryč. To se nevyplatí ten fight. Nevyplatí, no. Ano. A tady je taky někdo. Červení. Tady červení. Na něj taky nejde. Ach, tady je za námi někdo šedej. Nechce, ne, pojďme pryč, ani nejsme mezi zelenýma a červenýma. Jo. Pojďme tady s tímto směrem. Tady je bedna. Bacha, jo dobré, to jsem. Docela tlučí. Mám 2 diamanty, můžu dělat diameč. Ale potřebuji styk. Ježíš červený. Kde je skuci? Já si ho nejdu, já kašlu. Jdou za náma. Jedou po nás? Tak pojďme po nich možná. Evan je... Ne, ta Chipsík, sorry. Tady je tým, tady jsou černí. Mají crossbow. O, no tak to není dobrý. No. Ježišmarja. Tak musíme jedny fightnout, prostě. Mám jeden. Já ti ho pak dám. Tady je za tebou skuci. Jako jsem trefil. Černí odešli. No, kdo to byl? Jo, červení jdou pryč, tak pojďme tady. Dobré, já na ní nejdu. Pojďte za mnou, Jdem? Mhm. To je hrozné. Můžu udělat diasekiru, kdybych měl 2 tyčky. Nemůžu vytěžit celé to dřevo, nemůžu. Okay, můžu si udělat iron. To bylo opět trošku. Jo, vlastně já si můžu udělat iron chest. Já si udělám iron chestplate asi, borci. Dá se udělat plinen steel a používat? Počkej, Chipsík odbíháš docela. Nemyslím si. Nebo, I don't know. Zkus. Nejde používat, tak to je trou. Tak zkus ho použít. Nejde používat. Jo. Ale jdeme sem. Třeba víc lootu. Jo. Já si potřebuji se si říct, že to je lídlo. Počkej. S nima nechceme, ti jsou dobří lídlo, pozor. Já, Chipsík, dobré, děkuju. Jo, jídlo, já že jídlo. To sorry, tady já poznám. Tři irony, 4 golda. Nic. Dělejte si armor z těch ironů. Já jsem úplně bez jídla, takže jestli někdo má navíc. Nemám. Tady je to vybrané všechno. Tak nesprintujte, šetřete si hunger. Já mám 2 jablka, no. Tady jsou, či jsou modré, tady bude free kill možná? Nebude? Jo, já tady oberu. Pojďte. Kde jste? Já tady fightím, yellow. Já jsem vás ztratil. Yes. To je další. A modrý doprava. Kluci, můžeš vyhodit nějaký armor? Já jsem to. Mám jenom toto. Kam se šli? Jsme v tom parku, jsme v tom parku. Jo, já taky, ale... Já jsem u Morka, jsme tady 3 spolu. Kámo. Ebana. Jak jsi tu hudbu? Já jsem to řekl. Já jsi tady, vidím. Já jsem z Luky Turna, já jsem s Pojďte za mnou, tady se nafarmí nekonečně jídla. To je úplně? Kluci, co tu stojíš? Já jsem zjišťoval ty zvuky. Mám 6 šípů, kde mě někdo potřeboval. No to jako není dobré jídlo, to beru vše, ale nekonečno jídlo je nekonečno jídlo. Hodil by se šíp jenom. Hodím. Já taky bych bral šíp. Já nepoužívám vůbec luk, takže se vem to. Já mám tu crossbow, jo, děkuji. A jídla mám taky docela dost potom kilo. A border už dá. Tak já mám půl stacku jídla, jestli někdo chce. Tady ještě nahoře. Podle mě jídla takhle už nebude problém. Opatrně, Chipsíko. On tam umíráš na berrybuše. Najděte Fatlaxe, já mu dám sweetberry z jedny. Já mu dám teď, když máme dost jídla, tak pořád musíme žrát. Pořád máme ten regen. Zatím to je pohoda. Furt hrajte opatrně. Kdyby někdo měl chestplate, tak by se mi hodil. Ta armor. Zničím most, počkat. Já bych potřeboval ten... Počkej, zkuci, tady máš škalote. Navíc. A boteva se můžu také. No, nemáte někdo prostě chestplate nebo nějaké irony nebo něco takové? Nemáte gold ingoty, já bych mohl udělat gold apple. Máme gold ingoty. No, protože jsem potoky úplně nastikovaný. Ještě 2 gold ingoty nemá někdo? To už nemám. No. Okay. Pojďme trošku dál od toho borderu, ať nás nevezme border, ať nejsme mezi borderem a týmem. Tady je někdo na midu, tady je Inferno na midu, solo. Dáme ho? On má jenom jednoho teammatea. On je tady za Karim. Pozor, jde do jiného týmu, zpátky, stahujte. Tady je za náma tým, pojďte tady k tomu modrému domu. Beru. Jo, tady můžeme jít záda, oni mají dobrý gear tady. Jdu záda nějakému týmu, jo, jestli jede border, zpátky. Co v tom domu? Oni mají diamond swordy, by the way. Jdu Lukerise. Lukerise se najtovaný docela, a já taky. Já umřu. Oh, jsem mrtvý. Ne, já jsem taky mrtvý. Oh, díky, zkusím. Já mám jedno hápko. Ne. Kámo, já se nemohl nikam odejít. Ale vzal nás ten černý, to je lepší než ti modří. Jo. Kámo, my jsme měli strašně špatný loot. Kde vzali ale diamantové meče? My jsme neměli jediný styk za celou hru. My jsme mohli mít taky diamantové meče, ale prostě... My jsme neměli třeba... Z toho jsem si udělal tu Iron X, kterou jsem měl. My jsme neměli armor, my jsme neměli nic takové. Pomalu. Teďka kdyby jsme šli dozadu, docela už nebude trojko. Já se počal s tím, že bude trojko. Enchanted diamond sword. Holy fucking shit. Okay. Já jsem měl chestplate prostě. WTF. Ale od teďka už budeme rolovat, teďka to bude takové víc RNG minihry, ještě když dáme ty Party Games. A pak už budeme jenom rolovat. Jo. Naše minihry teprve přijdou. Yes. Takže žádné stresy. Ale i ta Diamond XK je scary. Jo. Kámo, vůbec ne, já si potřebuji tady vyvětrat trochu porci. Tam, Chiri. Nebo... Čtvrté místo je fajn. Kámo, ten bodový rozdíl je, ale proč je za to tak málo bodů? No, asi za kily bylo daleko víc bodů. My jsme nemohli zabíjet, ale prostě my jsme neměli na to věci. My jsme nebyli vůbec v situaci, kdyby jsme udělali jediný kill. Dali jsme 2 killy. Nebo jako jediný navíc, tak to... Já jsem tě jeden vyžral, no tak... Nevadí, nevadí. Jde o týmový body, samozřejmě. Já mám 200 bodů. Jsme čtvrtí. Potřebujeme 1100 bodů na druhé místo, to je celkem hodně. Musíme ty žabky nějak dohnat. To půjde ke konci líp. Jestli úplně nepokazím Hollandoval, tak... Nebadej, hodně lidí tam chce parkour, takže musíme se postarat, ať není moc brzo, protože to vám všem dát. Jo. Tak co bude, když budete KSG? Kámo, proč vyplé to psaní, ale to je úplně... To nechápu. A my se nedalo ovlivňovat. Si. Musíme dát ty Party Games, prostě to musí vpadnout. Proč by lidi chtěli splý v finále, co to je? To je dead. Tam jdu za oni jdou do toho parkouru. Ale jde sem víc lidí. Mě přijde. No. Oni ještě přemýšlí nad holy, nebo to hlavně nesmí být. No, to bude close, jako. Nás to hodně už, ale. Ale no tak, ok, borci, já si jdu vypnout zvuky. Potom se tak defnu. Good luck. Defneš se, ok. Tak jo, čete, jsem to jenom já a vy. A jedna minihra. Doufám, že to grindění stálo za to. Doufám, že mi to půjde, doufám, že tam bude ta forma. Tady jsou ty zipliny taky? Oh no. Za dokončení je 100 bodů, to je hodně. Ho, já jdu od začátku, super. Tady je moc lidí, já nic nevidím. Tady je jump boost. I see. Oh můj bože. Co? Jsem nepochopil. Co mi to udělalo? O můj bože, to je až staryka, ty checkpointy jsou brutální. Co to? Co? Nechápu, co mám udělat. Okay, toto je hrozné. Kámo. O, tam se to mění taky. Jo, tady jsou nějaké blbosti. Dobrá. Co to sakra? Kámo, tak to jo. To z úhod. Checkpoint? Máme. Tak, druhé místo, borci. Tak to zkusím, brutálně podvrhal. Dobrý. Pěkně, pěkně. To poslední jsem vůbec nepochopil. To už bylo poslední, aha. Místo, borci, let's fakt? Go. No to už bylo, nebo, ne, pak bylo něco červeného. Ne, nic. Joky, joky. Zdravím, Gonky se chatu z Kuciho. Hello. Ahoj. Já myslím, možná začal sekat stream. To ne, mi nedělej. Mm. Dobrý, hlavně jsem se dostal ke konci. Shardu? Kolik máš osobních? 785. Hm. Krása. Jsme čtvrtí. Nebylo to zajímavé, akorát některé ty skoky třeba jako... Mě strašně štvaly ty... Mě strašně štval ty slimy. Ty slimeové štverce, kde ti to boostuje artificially, to bylo strašně divné. Na tom jsem byl až ke konci, ale... Já jsem teďka až na to mě vysvětlil, že jo... Dobré, Party Games. Party Games. Jo, jo, Party Games. Já si zase vyvětrám. Mimo, bez minihrám, vždycky musím vyvětrat, protože já pokud mám tady blbý vzduch, tak se mě potí ruky a nedokážu nic trefit. Mě byla zima, já jsem to musel zavřít. Games na to, že jsme chtěli jako první, ty jo. Ale s ním nic neuděláme, že jo, prostě. To chtěl nějaké random vybírání miniher trochu. Ale je to aspoň teďka. Nice. Takže to bude splýv. Jenom splýv ještě, co tam bude, no? Splýv a... Elytra a taky... Jo, ta Elytra. Jo, jo, Sumo. Nevím, co se hraje první, ale jestli bude Sumo, tak se držte spolu a shiftujte na kraj blok. Ok, tak nic. Ok. Halo. Žlutý kruh. Firework, level 2. Fatlax, let's go. Fatlax nechce létat. Žlutý je nejhorší a bílý je nejlepší. To ani nevysvětlí, dobré. O, nic nevidím. Všichni mají ty migration capes. O můj bože. Všichni použijete na tom. What? Já mě to prostě... O. Pretty nice zatím. Ne. Jo. Dobré. Já jsem myslel pár kruhů. Já jsem taky myslel pár. Je to mělo firework. Tak když bychom nevyhráli, tak si můžeme stěžovat, že Chipsíkovi to nedalo firework. A byl to kruh, který ti měl dát firework? Jo, modrý. Jo. No, ten by měl, no. Jsem se osekal. Mně se líbí, že někdy ten kruh ani neproletím a mám z toho ty body. Přesně. Co se teďka třeba? A nebo ten firework. je, ale tady to... Pojď, ne! Já jsem se zasek tady prostě. Není tak těžká ani. Pojď! Sakra. Tak. Já minu ten kruh vždycky, já trouju strašně. No ale já jsem blbec. Zase jdu do firework. Nevrátí mě to až na začátek. Nepočkej, já tady můžu být, já to tady vylezu, Konečně jsem se prostě dostal. Já tady prohrávám na jednu část brutálně. To se mi taky stalo, no. Pojď. Byly tam body třeba za to, koliká ty dokončíš, asi by měly, co? O, těžko říct. Jsem tam. A tady je to prostě dropper. Ježíši Kriste, jsem blbec. Ne. Oh, no, mě to nedalo ten. Nesmím to zkazit teď. No. Je tu naděje vůbec ještě. Jo. Aspoň proleď co nejvíc kruhu, nemusíš být v cíli, jo, ale proleď kruhy na body. Dobré. Dobré. No. Bylo špatné. No. God damn. Já jsem dokončil, takže za mě dobrý. Nebylo nic daleka. Nic neukáže, jo, ani. Ježíš, splý. Kolik máte pointů za tu hru? 400. 760. Já jsem 60. Jo, spliv, on ne. No, já nesnaším. A už jsem dole. Ne. Je to jak ban. Oh, what? Mě někdo splivl ze DS2. Ale ban. Ne, to je idiot. Jo, splivl jsem někdo. Já splivl ze zdola totiž. Oni jsou bench. Já prostě nebudu nikoho schazovat, budem běžet. To asi je nejlepší. Já schodím všechno, co můžu. Je to na nazdar. Ono se to nějak, jak by laguje to kopání. Ježíš! Kama jsem vypadl třetí. Já nesnáším splýv, to... Ne. Hele, já se tady normálně zas tady. Okay. Zkuci, já se tě úplně podkoval, až tak strašně. Ne, já jsem na poslední. Já to věděl. Ráze. Ne. Ještě se držím furt na druhém, hele. To je debil. Hlupák. S bohem, Chiriho jsem podkopl. Yes, umřel. Můj bože. No moc nás tu není, no. Tady týpek si udělal sice ostrůvek, ale to neví, že se zapne toto. Se zapne... Kam já se furt držel tím druhem. Hrozný. Jo, pěkně, to je dobrá. Nice. Já se vyskrinu jenom, dobré. Potečku. Dobré, sbíráme body hezky. Tam Trospy má svůj ostrůvek. Já jsem jako jediný na druhém. Nice. Ještě s Xeronem. Jo. Počkej, co jde Xeron? Ne. Dobrá, abych se s ním domluvil. Ne, jde na to. Lidi by mohli jít po těch modrých. To budu ničit rukou. Okay, vypadávej. Tam to někdo prodal, jenom aby zničil Trospyho. On prostě skočil a zničil mu to Darkry. Yes, jsem tu sám, dobré. No a nemá se zapnout ten TNT run, protože lidi se prostě ohraničili na svém ostrůvku. A prostě můžeš zabít jenom svůj stejden. Tady shiftuju, ať si nikdo nevšimne. Jít se. Oni se prostě ostrůvkou, nemá se to... Já se podle mě za chvíli začnou... pod toho ničeho bloky, nejspíš. Tak já půjdu na 4, tak. Jo. Chápem, ať nepodkopeš toho Chipsíka. Víc zapravo. On je jenom Chipsík nade mnou? Jo, jenom je Chipsík, nikdo ne. To bys mu nemusel ničit ten, tu jeho úroveň. Jsem nemusel. Jsme jaká barva? Růžová. Růžová. No. Jo, ale to mohlo říct o trošičku dřív. Běhejte, běhejte, TNT run. Běhej, Chipsíku. Honě vypadla, ale žiju. Kolik nás je tady? 3. No tak to ne. Dobrý, ty jsi jakoby dal od nich, takže bys měl mít víc místa. No já chci podkopat, já. To dáš. Jeden je venku? No. Vyhrál jsi! Chipsík! Chipsík půh! Kámo, Chipsíku, ty jsi legenda! O můj bože. O ne, a teďka sumo. Jo, okej, shiftujte na krajích bloků, jo? Jo. Ne, to tě pak zase snadno schodí, tak... No právě, že ne. Holky si tam po tobě. Nebo tady za mnou. Skáču, Ebane, za tebou. Ahoj, skuci. Ahoj. Tady? Jo, na pravým si nabíjejte pěst. Dobré, nabíjím. Počkej, nejsme dva. Tak se ani jedno peklo. Stůjte u sebe, když tak, jestli jste spoluborci. Jo, jasně. Jo, Ebane venku. Já jsem tam. Marvek se má. Pozor, po nás. Marvek se venku. Marvek je out. Skeleton je out. Vysadil jsem je oba dva. Dobré, to je dobrá taktika. Jsem docela dobrý místo. Ok, mám maximální knobback. Už se nás dívají, vejani. S bohem. Dohrál. Umřel? Yes! Dobré. Ne, jsem spadl. Ho dáš, dobré. Ne. Je to je double jump. Já jsem úplně zapomněl na něj, no. Yes! Bye. Máš ho. Trospy go. Tak jakoby, jestli jsem začal snižovat border, tak já jsem docela v pytli. Chtějí kempy, to je hrozné. Ano. A to fakt odkud letěl. Ježiši. Kolik je tu těch her? Jsou všichni zelení, no. O, border se zmenšuje, já jsem trošku v pytlí. Protože ono bys mohl jít reálně pod mapu a tam to je jako taky dost dobrá. Je tam sáží. Oni na tebe budou slezat dolů, že jo? Krása, no ale já nevím, jakoby... Jak kdybych šel kamkoliv, tak instantně mě schodí, já jsem obklíčený těma týma, co jsou po třech. No, když to zakempíte oba dva, tak to pod mapou. Já jsou tady hnedka modrý. Chceme, jo? Okay. Já už jsem dole, jakoby. Ano, protože když na vás budou skákat, tak vy máte výhru, protože no, oni než dopadnou, tak zareagujete. Já možná tady punchnu dole. Jo. No, já jsem se... Kuci, ty jedeš. Tady to máš dobré, když to budeš hodit. Já se bojím, že se někdo vysype na hlavu, ale... Nice. Tak ten dostane. No na toho jsou všichni už. Za tebou jsou zelení. Jo, zelení nejdou na tebe, dobré. Na tebou modrej. Tam je ten Xerona. Seděte Xerona, oni mají hodně bodů. Bacha. Tak já to vyseším. To bylo hustý. Kráso. To bylo dobré, to bylo. No to je ta výhoda, že oni když za tebou půjdu, tak ty máš se zareagovat, oni ne. Pěkně. To vždycky jen spadnou, no je dobré. Nice! Let's go! Nice. Kamo, jsme druzí za tuto minihru, to je strašně moc bodů. Pěkně. To je to hodně dobrý. Nice. Kamo, Chipsík. Frajer, jsme třetí borci. Už to climbujeme. Jako jsme skoro na sněnou se čtvrtýma, ale pomalu to climbujeme. Jo. Ještě zelení. Pomalu to climbujeme, rozdíl mezi druhým a třetím se zvětšil. Ale jo, pojďme do toho, borci, jdeme, ty budou no, naše minihry. Jenom o Chipsík je v top 10, bade, Chipsík je v top 10. Ale Rikt top 10, kde jsou ty výsledky předtím? Tak to je krásný. Ok, co dáme teď? Pěkně, Chipsa, pěkně. Nad Xeronem, podotýkám. Co tam zbývá ještě? Bomb Duel a... Bomb Duel a Vol. Tak Bomb Duel jdem. Jo, to se zbavíme. To nebyla moje minihra. Ano, bylo za ní strašně moc bodů. Damn. Bomb duel, bomb duel. A Gonkis hraje Terrarii. Nevím, proč to říkám. Nice! Nice. Dobré. Oh, nice. Let's go. OK, taktika. Jo, jo, jo. Já bych si chtěl vzít nějaký kit buď na damage nebo na hodně HPček. Jestli tam bude něco takového. Kdyby tam byla nějaká spídka, tak bych to dal asi Morkovi, tu rychlost. Tak Morek, když bude mít tu rychlost, tak si vezme i tu bombu, ne? Jo. Já, co to je přesně za to? Jo, všechny zabijem a pak Battlebox, ale místo vlny dáváš bombu na plošinu enemáka. 3 sekundy stojíš na plošině enemáka. Jo, tady ti to vysvětlí. Chipsíku, take it away. Bojují proti sobě 2 týmy a musíš přenést bombu na nepřátelskou plošinu. Bomba se přenáší na tuto plošinu, ale musíš na ní stát 3 sekundy. Na výběr máš ze 4 kitů. Nyní všechny projedeme ve stečky. Zase. To bych nahlásil. Tank, ten má navíc 2 srdíčka a kušin na 1 výstřel. Takže skuci. Asi? Nejspíš s tou crossbow. Bojovník má zvýšený attack speed a sekeru na 1 útok. To nechci. Kokar má jump boost a heal item na 3,5 srdíčka. Scout má speed a spektral šípy na označení nepřátel. To by mohlo být Morek. Yeah. Tak já si vezmu tu stůl. Ale já jsem asi v klidu s čímkoliv. Chipsíku, vezmeš si toho bojovníka? Ticho, čtu ještě. Hráč, který chce bombu nosit, musí sám vejít do této místnosti. Tady je tečka. No, co? Nebo co chceš ty, Ebane, za kit? Já bych chtěl ten speed s tou sekerou. Já jsem vždycky skokana. Chceš speed? Já tak měj jako skauta. Já si vezmu bojovníka. Nebo skokana. Mně to je vlastně skauta a skokana minulá. Mně to nejde vzít. A tady napsané úplně něco jiného, tady je bojovník, hejst, můžeš útočit. Tak co, nech si to někomu vzít. Jo, už to jde. Já jsem si dal bojovník, tam úplně jiný popis. Morek je scout. OK. Ježiši. Počkej, já mám úplně jiný kit, než představili v tom. Já mám hejst, já můžu rychleji sekat mečem. Já potřebuji, já nemám mesulou. Jau. Jo, cink. To bolelo docela. Kdo má ten heal? Tady. Já mám heal. Heal? Kdo potřebuje? Já ne. Tak u nás. Nice, umřel. Je tady fall damage. Je. Čipsík. Ještě žiju. Zabil jsem jedno. Nevěřím. Já jsem mrtvý. Já jsem mrtvý. Pokládá bomb. Zabij ho. Já jsem low. Dobré, ještě. Dobré? Zabili, já mám tu bombu, by the way. Jo, máš. Já jsem měl srdíčko. O můj bože. Pěkně, Chipsík. Pěkně. Já jsem taky zmatený. Já jsem taky zmatený. Ale dobré kolo. Já možná budu chodit tím bokem, já nebudu chodit na mid. No buddy borci, já mám úplně jiný kit, než který představili. Já taky. Myslím. Okay. Nebo ne, já nevím. Já vezmu tu bombu, ta? Jo, já nemám tu kuš vůbec. Prostě ty kity lhaly, a to je jedno, prostě hrajte, vemte si ten stejný a hrajte. Já jsem prostě sekačka, mám hejst, prostě jedu. To je deril toto. Jo, já jsem tady na boku od nich. Cink. Jeden cink. Cink. No jasně, že minu klasika. Já jsem spadl. Cink? Yes. Hold on. Ne. Dobíjám zpátky nahoru. O, jsem bombaci. Nechte se trefovat. Jak to heal? Já se potřebuji healovat. Já se regeneruju. Já ti dám heal. Kolik máme? Už má jenom půl minuty. Možná bych to... Ok. Můžeme pušnout trošku. Já mám tady attention. Trefil jsem Zuky. Pojďte jim. To obíhá tady. Jeden. Bombu? Položte? Asi? Jo, položte bombu, oni taky dávají. Ne, jsem dead. Ne. Nice. Oni neměli bombu ani. Aha, sorry. A to nevadí. Dobrý, pěkně. A vyhráli jsme, vyhra. Položil jsme, tak dobrý. Kolik je bodů za kill? 35 bodů, to je v pohodě. Máme 120 za přenesení. Ok, tady bude Mára a Fatlax. Tady bude dobrý tým, tady jsou dobří víceméně všichni, takže hrajte opatrně. Zkuste vybejtit ty šípy. Ok. To se dá dobře na tom midu, jak tam jsou ty schody. Já půjdu zase na tu levou stranu. Já na midu. Já můžu dobře dodžovat, tak bylo víc. Já když potřebuju, tak já tam můžu jít a sekat s tím. Je. Marek zit? Počkej, já nemůžu tady projít. Dobrý, já beru jak šípy, jakože. Já jsem dostal glowing. Já jsem dead skoro, já potřebuju pomoc. Jo, já jsem dead. Mám tolik šípů, že to ani nejde. Zleva je tady ten. Macha na ní. Zabil jsem Máru? Já jsem spadl. Fatlax? Na midu je jejich bomba, když tak, takže bacha. Jde vám dozadu poslední bomba, NASA. Temu, ok, jdu pokládat. Nice. Morek, bomba, yes. Ok. Nice, tak to je zatím dobrý. Good job. Pěkně. Dobrá práce, borci. Yes. Já jsem měl třeba 7 šípů, ne? Jen tak dál. Hrajte opatrně, fakt jako nenechávajte se trefovat, když tak tam pak načargujem. Oni většinou, když je načargujem, tak jsou strašně disorganized, protože ta mapa je prostě velká, je strašně moc směrů. Nebojte se položit tu, fakt jako nebál bych se položit bombu bez těch killů, tady ty killy nejsou až tolik worth, protože nám můžou s tou bombou jít dozad jednoduše. A my jim taky. No to je pravda. Já si zase beru tu pravou stranu, akorát já jsem tam nemohl vysknout, nebo asi to nevím. Jsem zmatený trochu. Ta levá je taková risky, protože oni když mají mid control, tak mě můžou jít ze dvou anglů. Já tu bombu nevzal, sorry. Já zapomněl. Já tady prostě nemůžu. Jedna jsem vytnul. Jde z bombu, pozor. Tak vám. Pušujou. Jo. Dobrý. Jsem se tradenul, to je v pořádku. Tady... Zabil jsem jednoho. Okay. Já jim jdu záda. Zkusím. To máš Chipsíku. Yes. Pěkně. Už bombu? Počkej, aha. Bombu. Chipsík má bombu. Chipsíku, pojď. Dobré. Až v pohodě máte 20 vteřin, pohoda. Dobré, ještě, ježiši, já jsem tak unavený, já se musím na chvilku zastavit. Chipsíku! Kam, že mám jít? Tady. Kámo, já jsem myslel, že 2 důchodci našeho týmu odešli a... On je to celou dobu Chipsík. Jak se chodí? Kamo, zelení je vyzabíjeli, ale podle mě nemohli stihnout bombu teď. Jo. Ne, to nestihli určitě. Já zase bombu. A jednou zelení vypadá, že prohráli. Nice. Ježíš, tank, dobré. Krabíci. Jo, pozor, to bude dobrý tým, oni hrajou většinou dost organizovaně. Krabíci, ok. Bratr vytáhl zadek. Protože já nemám cape a nevím proč. Já tam potřeba, aby někdo hlídal, ať mě nejdou z toho midu. Musíme víc kontrolovat ten mid. Jo, já se snažím ten mid, ale už tenhle tak strašně, to je strašně agresivní. Záda, jde nám bomba, zpátky dom. Doschodit. Trospy. Riley dostal hit. Riley umře. Diamantíček je docela nejtovaný. Umřel, diamant umřel na full damage. No, jsem dead, ale Riley je fakt low. Trospy dead. Nice, pěkně. Není, že vás nemůžu spectatit. Kde je bomba naše? Naše na spawnu. U nás úplně na spawnu. Já jsem šel bránit toto. Zadali jste to nebo jak? Ano, bude výhodně fightit u něho na spawnu, protože to už se ani nestíhá toto. On to nestíhá definitivně, já to už taky ne vlastně. Nice, pěkně. Stěháš, škoda, ale pěkně. Vyzabili jsme je. No, je taky nácno, takže... Není to nejlepší, ale... Kočičky, důležitý fight. Ti budou hrát taky hodně organizovaně, pozor. Jo. Já bych řekl, pojďme prostě... Zkusme rychle je postřílet těma lukama a prostě je pushnout, zatlačit na ně. Mhm. Fajn. Jo, počkejte si na kol, prostě kdy jdem pushovat, ale nejdřív zkuste jim rozdat prostě damage. Okej, jsem sadně spadl. Já jsem zpátky. Pojďte in. Okay. Napušujte to. Já jsem dole. Já jsem s tebou, Ebane. Pojď. Já to je on. Já tam mám tady dva. Lidla. Xeron je low. Sám, to je. Já jsem za kilo, ale. Aha. Dead? Zabij ho. No dáte. Nice! A bomba je u nich. Můj bože. Let's go! Ti tam pochcipali. To je dobrá taktika, to bych řekl, že pojďme udělat znovu. Prostě udělejme to tak, jako že prostě bude ten stalemate, že hrajeme pomalu. A potom se rozeběhněte. Jak jsem šel s tím Ebanem, tam v té dvojci, to je nice. Protože oni, když jsou tak na té domácí plošině, tak z těchhle druhým dáváte damage zadarmo. Jo. Žabičky, to byl jaký těžký tým. Jo, tohle musíme vyhrát, co oni jsou první. Nebo aspoň tě schodíme trošku. Jo. S tím jsme neprohráli, ne? No, neprohráli. No, ale nevyhráli jsme všechno. Dvakrát. Jednou, ne? Jenom dvakrát, ne? Podle mě. O, jsem najtovaný, snadně. Play stink. Cink? Teď dostali. Pojďte dovnitř. Bomba má lid. Oni jsou u mě všichni, borci. Nechoďte po jednom. Oh. Ne. Pojď, Bane. Já, to nemám. Nice try. Sorry, já jsem myslel, že jsem dostal. Ještě minimalizoval Minecraft, jo. Musíme ten push prostě hned. Jo, musíme, no. Nesmí to být tak pomalé, protože já jsem tam naběhl a po mě šli tři. Já jsem si tam fightil 1v1, takže já jsem byl tracked. Já jsem šel hlavně na jednu stranu jak ty, takže jsem tě nemohl moc pomoct, to bylo takový. Tak já půjdu víc s tebou, protože já mám ještě ten heal. Ok. Ale někdo furt musí být na tom midu, ale. Jo, a nechápu, proč některé ty mapy mají. No tak já nemusím jít s tebou, já můžu skočit k tobě z midu. Ty mapy jsou jiné, ale protože tady někde nejdou vylézt, ta moje strana někde jde vylézt a někde nejde. Jo, no to je vždycky to bude ve dvou rozích a pro nás je to napravo, pro ně to nalevo, ale nepoznáš, na které straně jsme. Jo. Okay. To byl B. Poznáš podle toho modrého skla, jak kdyby. Jo, já jsem na to koukal. Jo, teď mám tu blbou stranu. Já jsem low. Tak teď jsem trefil úplně. Připravte se na push, já pushuju in, pojďte taky. Tak já za to bude, já pushuju zdroje. Pak skáče, já to bajdám. Chiri má cink. Chiri je low. Nice, Chiri je low, dead teda. Vůbec nevím, co se děje. Běžte. Aida mě zabil. No. Sakra. Ty nejlépe vyhrát. Nechtěl by někdo zkusit tu spítku, že jsem se prohodil, ne? Já to můžu klidně zkusit. Ok, ty jsi měl co to teď? Fast attack. Ok. Když jdeš na V1, tak sekáš jak blázen. To je dobrý. Můžu být víc agresivní. Bojovník, jo? Yes. Jdem proti pandám, to bude jaký silný. A bombu si vezmeš, nice. Jo. Díky. Já budu teď hrát víc pasivně, protože na bombu si poletí víc šípů. Máš 4. Help syringe. Jo, oni mají nějakou taktiku svoji. Mám tu lepší stranu. Jenom vlevo. Hit. Jau. 2 vlevo. Cinknul jsem Galacta. 3 vlevo. Jo, tak jdem in. Já jdu in po té pravé straně klidně. Oni po mě budou teď... Všichni po mě, oni jsou distracted. My jsme všichni u sebe, oni jsou všichni pojďte, u sebe. Pojďte tím jdem. Ná, jsem umřel. Jsi ty, no. Galactus. Mám ho. No, dead. Nevadí. Se nás rostlo. Bylo možná uvidíme na tu agresi ještě. Jako prvních 5 jsme vyhráli, no. Nebo 6? 6. Nebylo to špatné, ale budou týmy, které budou daleko lepší na tom a zrovna ty teda nechcem. No, právě zrovna žabky si myslím, že vyhráli snad všechno. A na té zdi to dáme, žabky nevyhráli, ne. Nebo myslím si, že jednou nepoložili bombu zrovna taky. Teďka ne. A moc zase prohráli s náma, to bude hodně vyrovnané, si myslím, ta top 3 třeba. Na 5. No. Dobrý. Jo, to je... Žabky třetí, ale modří jsou... Let's go, Ebane! Nádhera. No, musíme toho nahnat, ale hodně. To naženeme, kámo. My jsme dobří v tomto. Teďka proti těm kočkám máme šanci, si myslím. Yes, to máme, tyjo, to máme. To máme, actually. No way. Pojďme. Mě překvapil strašně ten fall damage, že tam byl. Jo, to taky. Nekolujte s kama jde ta zeď, ale kolujte kama jde přeskočit, jestli levá, střed nebo pravá. Fajn. Strašně to pomůže. No tohle flejzati, to jsou šupáci, to máme, no way. No hlavně u koček jediný na tu zeď bude dobrý asi jenom Lidl. Koček. Jak je na tom Márův tým? Oni jsou 8. Kočky nás reálně nezajímají. No ale já si myslím, že my máme v té finální mini, nebo my máme na té Holinovol větší šanci předehnat je, bych řekl. To je můj upřímný názor. Kočky. Protože Xeron, já si pamatuju, že když jsme hráli Grido Games a byl tam Xeron na tu Slizu, tak on byl jako špatný. Ale to je jedno, jako stačí předehnat jednoho z těch dvou týmů, to je úplně jedno. No. To dáme, já to je naše minihra. Já si říkám, že jsem úplně pozadu bodově, ale na to vlastně nepočítáte ty. Na to nepočítáte ty. Jo, já bych byl ještě výš, kdybych měl tu první minihru. Ty budeš ještě výš. Bych taky měl trošku víc. Ona bych taky jednou do 10. Chipsík, třeba se prohodíš s Chipsíkem, podle mě, když se ty pointy započítají. My mu nemohli udělat Chipsíkovi, ale... Mně to je úplně jedno. Hele. Mně to je jedno. Ale chci být v síně slávy už konečně. To je tolik lidí. Jsem 200 pointů behind z Cuky. Je to hodně dobré, pane. Tím, že ale zase to bude spíš tak 400, protože ta první minihra to byla fakt tragédie. Já nebudu hlasovat. Já bych dal znova Bomb Duel. Vůbec nevím, co teď dáme asi. Jo, pojďme dát ještě jednou Bomb Duel. Ale... Nevím vůbec. Ani psa nemůžu. To je... Ale nedáme Survival Games. Jo, hele, já bych to dal. Ne, to bych nedával znovu. Proč Galactus chce Party Games, kámo? Galactus je prostě takový ten důchodce, co se ztratil na náměstí prostě. Ne, to je ten jeden člověk, který hrál celý svůj život splýv. No. Ok, borci, toto je naše, jste ready? Jo, musíme. První, kdo umře, první mrtvý, vždycky říká, kam jde proskočit ta zeď, jo? Ok. A když neumím strany? A když nikdo nemře, tak to říká z Cuky. Co? Když to nemůžeš, tak to říkáš ty, protože to tak prostě sedí. Dobře. Já taky sedím, ale. No, já si radši postojím. Mě se tak hraje líp. Bring back fat shaming, co to je? Kámo, Trospy, ach jo. By mohla se vrátit šejmení nechtěných dětí v družině. Co tím má autor básně na mysli? Lomeno fat. Fat. Lomeno fat. Fat. Lomeno fat. Fat. Lomeno. By zajímalo, zase prostě Fatlax, já mu to říkám furt, ať si pořídí normální internet, Fatlax, ne, já používám mobil jako hotspot, to je dobré, vidím, jak je to dobré. Počkej, kámo. To nedělá snad, ne? Dělá, kámo, protože my co, prostě každou hru, co hrajeme, tak hrajeme Tricky Towers, Fatlaxovi se to rozbije, hrajeme ten Civilization, Fatlaxovi se to rozbije, vždycky Fatlax, protože musí hrát z mobilu jako hotspot. No to ne. Bez tak se sadím, že jsem mu přehrál mobil, nebo že jsem mu... Jsi na plošině, ze které nesmíš spadnout, ale pozor, ze všech stran po tobě půjdou stěny. No počkej, když budem říkat napravo a nalevo, tak... Ale jezdím se ti pod tvýma nohama. Se ta stěna rozpila. Proč se ta stěna rozpila? Zkus, mě něco došlo, jo, když řekneš uprostřed, tak je to fajn, ale když řekneš napravo nalevo, tak napravo nalevo podle čeho? Dej se to... A tam zůstane, ne? Když se díváš na tu... Prostě od plošiny, jak se díváš na tu zeď. No to ne, tohle. Oni ji prostě rozbili. Oni ji prostě manuálně rozbili. Kolo 3 ze 3. Však proč ne? Všichni hráči jsme se, jo? To měli nechat. Dobrý. Tak pojď, no. Jo, dobrý. Střed? Shift přes střed? Už nedal to první, abych se zabil v Robloxu, bych to nedal. To by bylo crazy smutné. Po stranách. Jo. Ne. To sklo nebyl blbě vidět serváč už. Pozor, plošina, nevypadněte. Promím, ne. Jedete zpátky? Zase úplně stejná stěna. Dobré, jde to zatím, pohoda. Hele, už nejsme nejhorší. Yes. Úplně stejné místo. Jo, levá. No. Vlevo můžeš. Pozor, plošina. Plošina. Ta plošina je crazy. Jako jo. Střed? Já jdu... Jo, vidím. Nedívejte se, oči, tu nic se nestalo. Chipsa. A Xeron taky vypadl, to... ale. Ale později. Pravá nebo levá? Ježíš, to bude těžké. Mám to. Ten jabuz mě štve, to je hrozné. Levá? Já už to nekoluju, se soustředím. Přeskočíme na kraj. Zase střed. Shift? Bych rád říkal, že já to ani nevidím skoro. Ok, v klidem. Asi levá, pravá. Oh. Já. Dobrá. Ne, co? To mě málem zabilo. O, tak tohle je na duchy. Je přeskočit. O, nedal jsem. Před. Kraje přeskočit. Kraje. Shift. Před proskočit. Ne. Ah, my bad. Dáš. Kraje proskočit. Vrací se. Oh no. Oh můj bože. Pěkně. Zase proskočit. Normálně, pohoda. Zase stejné pořád. Stejné. Střed. Máš to asi? A. Ne, nemáš. To provázeš normálně, pohoda, krásně. Yes, nice. Yes! Pěkně. Pojďme! Bože. Pojď! Tam! Huh. To bylo hustý, to se povedlo. To bylo dobrý, to bylo hodně dobrý. Dobré, teď zapínám monitor. Pojďme, teď všichni borci, do finále. Yes. No, hype, dělejte, do chatu hype. Ohýnky, srdíčka. Strany shift. Emoji. Jen tenhle. Velký. Mizí? Broskve. Jablka. Co? To není, nepřeskočím, dobré. Je to asi dva krady. To je na tom to nejhorší, prostě jednoduchý. Dobrý, Flay, to je až má se. Kámo, Flay je můj kluk. What? OK. Zajímavé přiznání. Vstřed. Ano, Kristián, pravda. Potí jsem úplně ruce. Vpravo můžeš. Stát. Hele, žiju déle než minule možná. Dobrý. Střed. Ježi, já jsem to stěl dobré. Aha, spadl tam někdo. Zase pravá. Prava. Ježiši. Pravá. Shiftujte, shift a 2TV, shift 2TV. Mhm. To jsme my 2TV. Jo, hype. Jo! Střed. Hrozné. Pohoda. Dá se to plést na středu? Jo, dá. Normálně pohoda, to neřešíme vůbec, takové to prostě ne, vtip. Jo, Tomiovi to spadlo, by the way. To je huge. Já to hraju špatně, abych měl skákat dál, ne blíž. Další joke. Strana v krajích. Už je skočil prostřed, no. Kraj. No, prošiftovat, no. Prostředek. Prošiftovat, mít. To bylo nebezpečné. Prošiftovat strany na bomit. Tady umře. Má jsem umřel. A dobrý. Ani ne. Ne. Mě to buglo, sorry. Mě to hodilo přímo do díry. Ne. Bylo brzo. Tak zkus zase. Nebo stranu. Za tebou zase. Pěkně. Dobrá. Středíčka pro skuce, rychle. A ohýňky. Pěkně. Yes. Nice! Pěkně. Pojďme, kámo! Top 3. Počkej, 3, já jsem se žebem. 2. Třetí ne, ještě, se třetí srdíčka, no. To 3 individuál. Se dostane zkusím na konec, to vidět plamínky. To určitě. Si to nezakřít. Střed. Dobré, to je pohoda. 3 vypadly z černí, 4. Oni to trolují. Asi jo, ale. Ježiši, já nevidím, ani nic nevidím. Střed. A i popravé jde. Já jsem umřel, já jsem umřel. Možina! No. Dobré. Plamínky, šup. Tak se mi to líbí. Dobré, teď pohoda pravá asi. Střed. Plošiny? Já jsem riskoval. No, tak je to vypadat. Střed. Zase střed? Já jdu středem, no. Já bych měl být víc rozvážný. Moc přemýšlím. Pořád střed. Tak. Yes. Střed. Zase střed. Shift. To je hrozné. Gameplay, ty vole, nepousel se poslední 4 stěny. strany. Shift. Shift dvojteme. Oh. Padej trochu pomalej. Že? Shift dvojteme, stejná? Stejné, úplně stejné, Jo. Já moc přemýšlím podle mě. Před crowd. Ne, sorry. Dobré. Já to mám školu. Jak tohle uděláno. Strany? Předem. Jdu. No. Strany jsou všechno, no. Ale žiju. Pěkně. Ooo, to je nebezpečný. Pěkně, borci. Tak já umírám. Všichni zelení jsou gone! Huge, that's huge. Držíme se, držíme se. Teď hrajeme o body. Teď sbíráme. Než já zjistím, odkud to jde. Strana. Můj bože. Teď jsem zapl monitor až teď. Ne. Dobrý, to je easy. Nevidím zeď? Co? Já jsem vypadl, jsem neviděl zeď. Ono se to laglo. Pojď, to máte. Já jsem spadl. Ale dobré, borci, dobré. Je tam jeden zelený, ale to nevadí. Já jsem... Dobré, nevadí. Pojďme, borci, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Zkusky bude mít dvakrát víc bodů než ten druhý týpek za tuhle minihru. Legit. Ty vole! Yes! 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 Finále! Wow! Let's go! E fucking Z. Yes, kámo! Tak a pojď. OK, střelecký order teda. Já střílím první, druhý Eban, třetí Morek a čtvrtý Chipsík, jo? Dojujte o život. Jo, když to někomu nepůjde, tak se vymění, když to někomu půjde střílí. Jo, top 10, já jsem myknul top 10, no way! Jo? A jo. Ale není tam ta první ještě. Není tam ta první, to mě jako nokne dolů zase, ale jsme... Kámo, já jsem druhý, já budu možná první. Zkus si druhý. Morek já možná šestý, budu první, kámo. Okej. Zkus si kolik máš jardu. Já? 4450, jsem úplně dole. No, jenom o 300 pointů ještě od top 10 taky to, když tak top 15, 100%, my jsme úplně golds. Teď se soustředíme raději, ať to vyhrajeme. Yes. Kam, proč se ty fotky nedělají po finále, proč to dělají teď? Já nevím třeba. Asi nezaplatili fotografovi dost. Chipsíku potahy, no nevím no. Chipsík potahá, kámo, Chipsíku. Já jsem nikdy nebyl v tom finále, nevím jak to funguje, co tam dělá. Musíš se vyhýbat, musíš prostě skákat doleva doprava, aby tě nemohli odhadnout, jo? Já jsem vždycky líbil. Dobře. Kámo. Jste šikovní, dík. Jsem poděkal, ani nevím za to, ani jsem neukázal. Kámo, pojďme, to je naše. To je naše, jasné? Jak budeš fedžovat, tak možná můžeš být v F5. No to třeba... Poslední rozhodující. Je to na ledu? Nebo ne? Jo, je to na ledu. Připravte se. Jo, po těma koberce mají led. Já jsem úplně napravo, jo? Na každé straně se na začátku hry spawne bomba a musí s ní strefit nepřátelský tým. Kdy se už to nezajímá. Bomba dává one shot a hráč vypadává. Hraje se na 3 vyhrané kola. Mě jebne. Okay. Když tak, ta bomba je reskinovaný snowball, jo? Jo. Letí to jak snowball. Hráči můžou podpořit tým, že si dají banner na hlavu. Chci vidět růžovou všude. Já taky. Přesně. Červenou, modrou spíš, ne? Ne. Je za to nelíbí, já jsem screen ještě. Pojďme, fotku. OK. Tady. Tam fandí jeden člověk. Dobré, jak to funguje? Jsem napravo. Vyhýbejte se, vyhýbejte se. Já jsem nalevo. Bojí se jako uprostřed vpravo. Střele? Nestřílejte, Chipsíku. Nestřílej, Chipsíku, pak to dáš, co máš. Jo, vystřelili, střelili. A na je se dvě. Dobré, mám? Dobré, tak to berte vy, já to brát nebudu teda. Kde to je? Já mám dvě. Aha. Můžem zaraz? Nebo si nevím, je lepší, když střílí jeden. Jestli chceš střílet, můžeš střílet, ale nestřílí jeden. Pěkně. Nice. Hodil pod něho. Dodžujte. Ne. To bylo přímo do mě. Pojďte. To dáte, to máte v kapse. Ne, nevadí. Yes, pěkně. No. Teď bacha. Bude střílet Lidl. Jest, minul jednu. Taky minul. Krása. Pojď skuci. Oj bože, hype do chatu, ne? Trošku. Více, více. Teď to musíš dát. Nevadí. Já bych si mu dal co nejvíc místa. O, samozřejmě. Yes! Já jsem to tradenul. Ok, 1v1. Pojď, skuci. Pojď. Máte oba. Počkej si, Radí, počkej si. Dobré? Pěkně. Pěkně, máš debot, to máš. Ticho. Yes, pojďme! 1-0, borci. Pěkně. Dodžujte, nebo nechoďte pro bombu, dodžujte. Dodge. Já jsem to tradenul předtím, protože jsem věděl, že zkusit dá 1v1. Já jsem nebyl ve stresu strašně. To první, no. Nice. Máš další za sebou bombu. Jo. Nice. Krásný hype. Davide, zkusím mu co nejvíc místa. Pěkně. Nice. Já dodžu prostě mezi vama, ať mě netrefí. Trefili mě. Pojďte, borci, je to vaše Eban. Eban. Běž. Go Eban. Pojď, to dáš. Nevadí. Nice! Pěkně. Dodge. Snažím se, co to jde jako. Mají dvě. Minul? Pěkně. Ještě jeden? Trefil Chipsíka. Eban, pojď. Go Eban, pojď. Go. Hej, jestli teďkom to dají oni, tak já další kolo. Dobré? Ne, to udělal pěkně. Dodge. Minul? Yes, miss. Střílí druhý. Minul? Pojď, ne, ještě zase podáš. Za tebou. Pojď, teď se soustřeď. Počkej si, nerašuj. O můj bože. Se mi třepe všechno, co může. Ne. Doč, pozor, střílí! Nice. Ještě jeden. Protože on má dvě ty bomby? Jo. To máš, no, jak je to na tobě. Běž si úplně co nejbliž té čáře, to máš. Ne, kolik kusů chceš? Počkej si raději. Ne. Dodžuj. Ne, to máš. Dodžuj. Druhou bude střílet. Já jsem do toho vběhl. Nevadí. No tak mě je špatně. Já je tady omdlím. Kdybych v kole, tak jsem omdlel. Kuci. Něco s tím hází tam. Nice! Ne. Oši! Držu bůh. Ok, už vystřelili. Pojď. Držu bůh. To máš, kuci. Jsme jednoho. Yes. Pěkně. No tak ne. Nice, minul jednu. Nebo skočím. Já tady skaču, co nejvíc náhodně můžu. Skoci, pojď. Pojď. Pěkně. Yes. Oh můj bože. To je další. Nice. nice. Nice! Pěkně. Nice minul. Jest minul. Ty vole. Pojď zkusy. Ty vogo. Nevadí. Yes! Pěkně, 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 pěkně. Ja. Žádné klače dneska, žádné klače. Nice, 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 nice. Ještě mám druhou. Já bych se možná tradenul aj. Ne, ne, to je daleko. Minul, minul. Pěkně, pěkně. Zkud si. Druhou a pojď. Jo, let's go! Let's go! Wow! No way! No pojďme! Way. No way! To si děláš. Let's go! Ty bože! Oh, let's go, borci! Let's go! Pojďme! No way! No fucking way! No way! Borci, fotka, pojďte k sobě, fotka. Jo. Let's go! Let's go! Let's go! O můj bože. Kamo! Chipsík má výhru, borci. Udělali jsme to. Let's go! Let's go! To je šílené, šílené. To je insane! Ty vole. Dobrý, to je docela dobrý první event. Ne, já skočil dolů. Let's go! Let's go! Kamo, kde mám Fáďu? Tady je Fáďa. Počkej, Morku. Tady, kteří dva lidi mají 100% cock win rate. Nevím, kdo je ten tvoj. Let's go! No ty já ne. Okay. By the way, borci, back to back win. Ty vole. No way. Kámo, winners road, ty vole. Winners road. Kam jsi dal? Let's go. Let's go. Kámo. Až mi z toho zmizela koruna. Oh, yes. Kámo, tady tento člověk si vybrečel tým a nedostal se ani do finále. Ježíš. To je smůla. Ty kráso. To je. Ježíš. Kámo. Ty kráso. Aha, já jsem si udělal korunu. A ona si myslí. Všechen ten trénink se vyplatil, borci. Dobrá práce. To byl trénink, ty logo. Tak. Mě zajímá, jestli si bude top 1 po těch pointech z té první hry. Možná, možná. A když 300 bodů, nevím, já jsem nějak 500, takže musím jít o 300. Co byla první minihra? Ten tak. Okay, no, jo, už jsme tady. Pojďte sem, pojďte do místnosti slávy. Teda všem, ale za mě si myslím, že to je nespravedlivý a že jsem měl vyhrát já. Jako je to tak. No. Pojďte do místnosti slávy, už jsme tam. Aha. Let's go, kámo, let's go. Ty kráso. Králové druhého patra. Jo. Kámo. Ty nervy, kamaráde. To už někdo vydrží druhou medaili, by the way. No, třetí možná. Kámo, já jsem jediný, kdo vyhrál kok 3krát, myslím, actually. Mě by zajímalo, jaký byl Skuciho prostě jako přesnost, jako asi v procentech teďka v tom poslední, to bylo šílené. Nic, ty první kola byly slabé. No ty jsi tam myslel jenom jak kdyby nějaké třeba 2 salvy. Kámo jo, já jsem jediný, kdo to vyhrál 3krát. Let's go, kámo. To je huge. Gratulace, chlapci, super výkon. Děkuji. Ty vole, to je adrenalin. Kolikátý jste byli před Howlandovou? Mě zajímá, jak moc jste to potáhali. Třetí. Jo. Tak, ale ten Howlandovou to byl insane. Ty jsme vyhráli Howlandovou třeba o 1600 bodů, ne? Chápeš to? Yes, to bylo strašný. To bylo jako šílený. My jsme to věděli od začátku, že to bude prostě naše hra. A to bylo úplně krásné. Mně to bylo jasný. Teď Ebana se nás taky potáhal a Skuci je god v tomhle. To bylo jasný. Skuci, ty bys Ty bys byl první s těma bodama z toho první, z té první hry, ne? No, já nevím právě, já nevím. Yes. No, já jsem se šel. Buď první, no, nebo já jsem měl nějak, druhý. Já jsem měl nějak, myslím, 500 bodů, takže mezi náma by muselo být 300 bodů, což je celkem dost. Já vůbec nevím, kolik. Záleží, kolik tam ten týpek. Já jsem se šel. Uvidíme. OK, já si jdu vyprout stream a hned dojdu pokecat, borci, jo? Yes. Jo, já udělám to stejné, actually. Dámy a pánové, trojnásobný vítěz. Let's go. Doufám, že se vám dnešní stream líbil. Já vůbec ani nevím, kolik nás tady bylo, já jsem si všechno vypl, aby mě to prostě vůbec neodlákalo pozornost, takže já vůbec nevím, co se dělo. Každopádně, tady je ten můj stream. Ty vole, 200 lidí tady je, to je insane. Nicméně, děkuju moc všem, že jste dneska přišli, doufám, že se vám dnešní stream líbil. Doufám, že se vám výhra líbila, byl to fakt tryhard, trénovali jsme strašně moc, já jsem trénoval ty vole týden, 5 hodin denně a vyplatilo se to, jsme tady, máme výhru, let's go kámo, let's go, já mám fakt radost, já tady, toto je asi, z této výhry mám podle mě největší radost ze všech, protože jakoby, že hodně se toho za těch 5 měsíců změnilo, už jsem prostě neměl takovou tu jistotu, jestli prostě patříme ještě mezi ty nejlepší hráče, ale dneska jsem si potvrdil, že ještě zatím bych mohl být top 5. OK, borci. Potom dám na Instagram, jestli jsem byl teda nejlepší hráč individuálně, uvidíme, jak to bylo. Děkuju, že jste došli, já mizím, mějte se pěkně a zatím čus, ahoj. A v pondělí nové video.